Josef Veselý, Techniky magie na pozadí alchymie. Opera Secunda. Bílý orel, bílá země a v ní klíčí vzácné sémě. Pokračuj dál na své pouti, nenech sémě zahynouti. De Albacio, Albedo. Druhým krokem je opětovné složení pralátky z živlů v takových poměrech, jakých je třeba pro lápis. Výsledkem je bílá barva, albedo, k níž dojde buď přímo, nebo s mezistupněm takzvaného pavího chvostu, cauda pavonis, jak se tomuto rozzáření barevné duhy říkalo. Na vývoj této fáze, jejíž výsledek signalizuje zbělení, působí vitální podstata putrifikované hmoty, kondenzována v tekutinu. Bližší pokyny týkající se dealbace a následné rubifikace jsou v alchymistické literatuře méně četné i méně podrobné než pojednání o putrefakci. Joanet d'Espagne o přeměně nigreda v albedo praví: z hnijícího mrtvého těla vzejde havran, jenž postupným zvyšováním teploty líhně pozvedne hlavu vzhůru, roztáhne svá křídla a začne létat. Ale silným větrem a mraky bude zmítán na všechny strany a proto bude hledat klid ve vzdušných dírách. Dbej však o to, aby žádnou nenašel. Nakonec, jakmile působením jemného a dlouhodobého deště a vlivem nebeské rosy zbělí, promění se ve sněhobílou labuť. Jakmile se zrodí havran, budíš to pro tebe znamením, že drak zemřel. Po zbělení havrana extrahuj elementy a destiluj je podle předepsaného návodu tak dlouho, až jsou fixovány v zemi a promění se ve sněhobílý a velmi jemný prášek. Jakmile se to stane, budeš se podílet na vytouženém díle na bílo. Kde albaci použij vody, upřesňuje Ventura, již neustále musíš napájet zemi, a která se působením tepla vypařuje. Země se nakonec zahustí a úplně vyschne. Potom zemi opakovaně roztírej s její vodou a znovu kalcinuj, a to tak dlouho, až voda i země omýváním úplně ztratí svou temnotu. Jakmile se naše materie stane bílou, píše se v Liber Duorum Verborum, nazývá se terra foliata, šedý popel, ferment fermentu nebo bílá síra, jež odolává ohni. Ale bez pomoci fermentu nevyjde slunce ani luna a nepodaří se ani nic dalšího. Synésion hovoří o zbělení těmito slovy. Tato operace mění náš Merkurius v bílý kámen, a to pouze pomocí samotného vaření. Poté, co se země oddělí od své vody, je třeba vložit nádobu do popelu v destilační peci a destilovat vodu zpočátku mírným ohněm tak, aby postupně vycházela po tak dlouhou dobu, než vyslovíš 40 nebo 50 či 60 různých slov. Tento režim má být dodržován po celou dobu destilování černé země. To, co najdeš na dně nádoby, jsou feces, neboli kvasnice, které potom budeš rozpouštět novou vodou, již je 3x až 4x více než feces, aby se vše rozpustilo a proměnilo se v merkurium v živé stříbro. Pravím ti, že toto musíš činit tak často, aby ti nezůstalo nic víc než ony kvasnice. Pro tuto destilaci není předepsána žádná určitá doba trvání, nýbrž její délka se určuje podle toho, jak mnoho je vody, přičemž je třeba brát po všechen čas ohled na velikost ohně. Poté vezmi zemi, již si uchovával v její skleněné nádobě, a spolu s vydestilovanou vodou pokračuj mírným, jemným ohněm, s nímž si destiloval nebo purifikoval, nebo též o něco silnějším. Pokračuj, dokud se země nestane suchou a bílou a všechnu svoji vodu nevypije. A uznamenej, že takovýmto způsobem bude země obmyta
a jak jsem ti řekl, vařením zbavena své černi. Tímto způsobem tedy snadno svou zemi očistíš její vlastní vodou, což je konec mistrovství. Tuto bílou zemi máš pečlivě opatrovat, neboť ona je bílý Merkurius, bílá magnézie či listnatá země. Poté vezmi onu bílou zemi a vlož ji v nádobě do popelu, vystav ji sublimačnímu ohni, jenž má být tak silný, aby všechna v zemi koagulovaná voda přešla do alembiku, kdežto dobře skalcinovaná země zůstala ležet na dně nádoby. Tímto způsobem obdržíš zemi, vodu a vzduch. Potom vezmi tuto bílou rektifikovanou, jak zhora řečeno, zemi a vsaď je v její nádobě do popelu a zřiď sublimační oheň, jenž má být tak silný, aby všechna koagulovaná voda v zemi přešla do alembiku a dobře kalcinovaná země zůstala na dně. Takto získáš zemi, vodu a vzduch a jakkoliv země má v sobě přirozenost ohně, tento není přesto de facto zde přítomný, jak shledáš, když ji budeš dalším dlouhým vařením zčervenovat. Musí se tedy postupovat s fermentací bílé země, aby tím mrtvé tělo obdrželo duši, oživilo se a nekonečně rozmnožilo svoji cnost. Dej však pozor, aby ferment nemohl vejít do mrtvého těla jinak než právě prostřednictvím vody, která zařídí sňatek a spojení mezi fermentem a bílou zemí. Přitom věz, že musíš dát při každém fermentu pozor na jeho váhu, aby množství prchavého nepřevyšovalo množství pevného, jinak by se žádoucí sňatek rozplynul v kouři. Neboť senior praví, jestliže neproměníš zemi ve vodu a vodu v oheň, nikdy se nesjednotí duch s tělem. Aby z toho dosáhl, vezmi rozehřátý plech, nech na něj dopadnout kapku našeho léku a jestliže jim pronikne a zbarví jej dokonalou barvou, je to znamení dokonalosti. Nezbarví-li se, znovu opakuj rozpouštění a koagulaci a to tak dlouho, dokud se nezbarví a nenabude pronikavosti. Uznamenej, že je zapotřebí na nejvýš 7 napájení, nejméně však 5, aby se materie tavila bez kouře. Potom je připraveno a dokonáno dokonalé dílo k bílému, neboť materie se dříve nebo později fixuje, a to v závislosti na množství použitého léku. Uznamenej, že náš lék vyžaduje od počátku našeho Merkúria až k dosažení bělosti doby 7 měsíců, k červenosti ale 5 měsíců, což dohromady činí 12 měsíců. Adaptatio, accommodatio. Poté, co budoucí adept prošel a protrpěl se svou temnou nocí, je vyvržen, podobně jako biblický Jonáš z rybích útrop, na pobřeží bílé či listnaté země. Co zde nalezne? Svatý Jan od Kříže hovoří o nalezení křesťanské cnosti víry. Vždyť víra je tunika tak zářivé bělosti, že rozptýlí pohled všeho rozumu. A tak, když duše jde oblečena vírou, neuvidí ji, ani k ní nedosáhne ďábel, aby ji mohl zabránit, protože vírou více než všemi ostatními cnostmi je dobře ochráněna před ďáblem, který je nepřítel nejsilnější a nelstivější. Dále autor blíže rozvíjí své úvahy o běloskvoucí víře a uzavírá je těmito slovy. Tato běloskvoucí víra vedla duši k východu z temné noci, kde chodila v temnotách a ve sklíčenosti nitra, jak jsme řekli výše, bez úlevy světla, které dává rozum, i z hůry, vždyť nebe se jí zdálo být uzavřené a Bůh skrytý, i z dola, protože ti, kteří ji vzdělávali, ji neuspokojovali a tak trpěla neustále a vytrvale, a bez umdlení a neomylně prošla o němi strázněmi k milovanému. Ten v trampotách a v protivenstvích zkouší víru své nevěsty, tak, aby ona potom mohla říci ono slovo Davidovo, a sice
pro slova tvých rtů jsem zachovala cesty pevné. Získaný bílý kámen býval alchymisty také spojován s oním bílým kamenem, o němž se píše ve Zjevení 2.17. Tomu, kdo zvítězí, dám jíst ze skryté many. Dám mu bílý kamének a na tom kaménku je napsáno nové jméno, které nezná nikdo než ten, kdo je dostává. Dosažením albeda však není ještě vyhráno, jakkoliv je tento střední stupeň velmi významný, takže jej mnozí vychvalují tak vysoko, jako by už bylo dosaženo cíle vůbec, upozorňuje C.G. Jung. Psychologicky vzato, čerň, respektive nevědomý stav, který vyplynul ze sjednocení protikladů, dosáhl nejhlubšího bodu a současně bodu obratu. Předchozí sjednocení protikladů způsobilo to, že ke tmě se připojilo také světlo, které přece vzniká tak jako vždy z noci. V tomto světle se pak stává viditelným to, co bylo vlastně sjednocením protikladů míněno. De albatio je světlem, které přichází po temnotě, je osvícením po zatmění. Je to stříbrný nebo lunární stav, který však má být stupňován až ke stavu solárnímu. Zbělení, albedo, je do jisté míry svítáním, ale teprve rubedo, červenání, rudnutí, je východem slunce, píše Jung. V rozáriu je tato etapa znázorněna obrazem Mariiny korunovace, která symbolizuje povýšení bílého, očištěného či lunárního těla. Podobně Johannes Grasesus uvádí mínění, podle něhož je materia prima olovem filozofů, jež se nazývá též olovo vzduchu. Uvnitř v tomto olovu má být zářící bílá holubice, jež se nazývá solí kovů. Je to cudná, bílá a bohatá královna ze Sáby, zahalená bílým závojem, jež se chtěla oddat pouze králi Šalamounovi. V alchymii jsou bílý a červený prvek také často prezentovány jako královna a král, kteří v závěrečné fázi díla mají oslavit svoji chemickou svatbu. V celku však lze říci, že popisy a vysvětlení etapy albeda jsou v alchymistické, mystické i analyticko-psychologické literatuře mnohem stručnější, než je tomu v případě fáze Nigreda. Přikročme tedy raději k výkladu toho, co tato etapa znamená v magii. Magik zde především nachází svoji pravou vůli, nebo přesněji řečeno, bílá země symbolizuje nalezení jeho pravé vůle, respektive v jistém smyslu je jeho pravou vůlí. V této etapě vývoje se magik se svou pravou vůlí blíže obeznamuje, zvyká si na ni a učí se podle ní a v souladu s ní žít, přičemž se zároveň přizpůsobuje, adaptatio, nové situaci a upravuje, akomodatio, sebe i své životní poměry za účelem jejího pozdějšího plného nasazení a použití, k němuž dojde ve fázi realizace či rubeda. Albedo, i když bývá v počátcích někdy trochu našedlé, je etapou plnou příslibů a nadějí. V užším slova smyslu je tato fáze obdobím příprav na budoucí magickou praxi. Výraz adaptace zavedl do magie Papus. Dnes už se tento termín v magii příliš nepoužívá, jakkoliv ještě prvorepublikoví univerzalisté s ním běžně operovali. Papus pod tímto označením rozuměl výcvik či přípravu člověka spolu s důkladným studiem magické teorie, což obojí musí předcházet realizaci magického díla a zároveň to je nezbytným předpokladem jeho úspěšné realizace. Milan Nakonečný rozlišuje dva druhy magické přípravy čili adaptace, celkovou a speciální, čili dlouhodobou a dočasnou. Dlouhodobý magický výcvik je podle tohoto autora zaměřen na tři oblasti – sebepoznání, sebekontrolu a sebeobranu. Doplnil bych ještě oblast čtvrtou – sebevzdělání,
Neboť je s podivem, s jak nepatrnými znalostmi hermetismu si někteří lidé troufají přikročit k magické praxi. Sebepoznání je prvním krokem na cestě magie. Jde o náročnou introspektivní činnost, která by se měla opírat o osobní horoskop. Vykazuje-li člověk nedostatky v této oblasti, nesmí se divit, narazí-li při dočasné přípravě na překážky, v jejich základu se často skrývají různé psychické blokády, inhibice, komplexy nebo emotivně podporované iracionální předsudky, z nichž pramení obsese či úzkosti. V takových případech je vhodné, aby student magie podstoupil nejprve psychoanalytickou terapii. Budoucí adept takto způsobem odpovídajícím dnešní době naplní devizu antických svatyní – poznej sebe sama. O ničem jiném než o sebepoznání se v principu nehovoří ani v Crowleyho magickém imperativu, požadujícím, aby magik konal svoji pravou vůli. Má-li ji konat, musí ji nejprve znát. Sebekontrola obnáší nejen ovládnutí nežádoucích sklonů a zlozvyků, ale i osvojení si pro magickou praxi potřebných psychických schopností. V první řadě je to výcvik vůle a imaginace, dále trénink ve zvládání afektů a v koncentraci, včetně takzvaného vyprazdňování mysli. K tomu, kromě dalšího, jak uvádí M. Nakonečný, patří také pěstování estetického cítění, pozitivní autosugestce, důstojného a uvážlivého chování, rovnováhy mezi vážností a smyslem pro humor, až po magicky velmi důležitý výcvik dýchání a mluvení. Magik by měl být také soběstačný, zodpovědný a přes veškeré své duchovní usilování by neměl ztrácet kontakt s realitou. Sebeobrana spočívá v systematickém očišťování, ochraně aury a vytváření magického ódového pláště, například prostřednictvím pravidelného provádění menšího zažehnávacího pentagramového rituálu. V rámci sebevzdělání si magik musí osvojit důkladné znalosti hermetismu a musí být schopen průběžně získávat i znalosti z dalších oborů lidského poznání, pokud je pro svoji praxi potřebuje. Význam dlouhodobé přípravy bývá obvykle podceňován a přitom je právě tento druh přípravy nejdůležitější. Čím lepší a důkladnější je dlouhodobá příprava, která, stručně řečeno, spočívá hlavně v pěstování jistých vlastností a osvojení si určitých znalostí, tím kratší může být a tím snadnější bývá příprava dočasná. Budiž zde otevřeně řečeno, že pod pojmem dlouhodobé přípravy se rozumí příprava trvalá, celoživotní. O většině těchto věcí jsem už pojednal jinde a některých z nich se letmo dotknu ještě na jiných místech v této knize. Všechno, co bylo výše řečeno o magické adaptaci, je samozřejmě pravda. Domnívám se však, že bez nalezení pravé vůle to člověku není mnoho platné, ba že je to bez tohoto předpokladu v podstatě neproveditelné. Jinými slovy, všechny výše vyjmenované aspekty adaptačního procesu jsou, přísně vzato, jen průvodními jevy jiného procesu, v jehož průběhu si člověk, který se chce stát magikem, zvyká na svoji pravou vůli, přičemž, znovu opakuji, se zároveň přizpůsobuje adaptatio, nové situaci, a upravuje accommodatio, sebe i své životní poměry za účelem jejího pozdějšího plného nasazení a použití, k němuž dojde ve fázi realizace. Na tomto místě by plastičnost výkladu vyžadovala, abych uvedl nějaký příklad ze své vlastní praxe, stejně jako jsem to učinil v případě charakteristiky etapy Nigreda. To však není možné z důvodu ochrany mého soukromí. Fáze albeda se totiž do značné míry týká magikových aktivit vyvíjených v hmotném světě. Samozřejmě jsem měl příležitost sledovat stádium albeda i u některých svých kolegů a přátel, včetně těch,
kteří břeh Bílé země sice zahlédli, avšak nikdy na ni nevstoupili. Ale i tady jsem ze stejných důvodů vázán mlčenlivostí. Poznámka autora. Příznačné je, že takový ke dnu jdoucí ztroskotanec obvykle instinktivně odhazuje zátěž, což se v praxi projevuje rozprodejem okultní knihovny. Již od nejednoho člověka jsem při takové příležitosti odkoupil za mírný peníz pár knih. Tito lidé je totiž nikdy nepředražují. Jaký osud čeká takové nešťastníky? V lepším případě návrat do bahna profánosti, v horším případě otevřená tlama a následná cesta zažívacím traktem Choronzona. Konec poznámky. Totéž platí o etapě Rubeda, která zahrnuje rovnou měrou jak magikovy hrubohmotné aktivity, tak jeho počiny ryze spirituální povahy. Poznamenávám jen tolik, že je velký rozdíl mezi tím, volá-li nějakou entitu profání zvědavec, který touží něco vidět, a činí-li tak magik, pro nějž je taková operace aktem jeho pravé vůle. Magik zpravidla dokáže postavit do latě i ty nejmocnější démonické inteligence, zatímco všetečný laik riskuje, že ho démoni sežerou a v nejlepším případě si koleduje o pobyt v psychiatrické léčebně. Příklady znám osobně a kdybych chtěl, mohl bych konkrétně jmenovat. Adaptatio v papusem proklamovaném smyslu však kde albatio přece jen neoddělitelně patří. Albedo je totiž v neposlední řadě obdobím magického výcviku. Pro ilustraci jsem zde vybral podstatnou část z Crowleyho Liber e vel exerciciorum sub figura novem, věnované výcviku některých magikových schopností. Fyzická jasnozřivost. 1. Vezměte balíček 78 tarotových karet. Zamíchejte, sejměte, vytáhněte jednu kartu. Aniž byste se na ni podívali, pokuste se ji pojmenovat. Poznamenejte si název karty, který jste vyslovili, a pak skutečný titul karty. Opakujte a výsledek zaznamenejte do tabulky. 2. Tento experiment je pravděpodobně snadnější se skutečně starým balíčkem tarotových karet, přednostně pak s takovým balíčkem, který používal k divinaci někdo, kdo opravdu rozuměl věci. 3. Zapamatujte si, že by se dalo očekávat, že dáte kartě správný název jedenkrát ze 78 případů. Dávejte si pozor také na to, abyste vyloučili všechny možnosti získat tuto informaci prostřednictvím běžných smyslů, jako je zrak a hmat, nebo dokonce i čich. Vyskytl se člověk, který měl špičky prstů tak citlivé, že ucítil obrys a pozici značek a tak posoudil kartu správně. 4. Je lepší vyzkoušet si na poprvé snadnější verzi experimentu, a to tak, že se hádá pouze parva. 5. Mějte na paměti, že v 78 případech byste měli uhádnout 22 trumfů a 14 karet z každé další barvy, takže zcela bez jakékoliv jasnozřivosti byste měli hádat správně zhruba dvakrát ze 7 případů tak, že po každé uhádnete trumf. 6. Všimněte si, že některé karty jsou harmonické, proto by nebylo zase až tak strašnou chybou říci, že je to pětka mečů, pán porážky, namísto desítky mečů, pán zkázy. Ale říci o pánu lásky, dvojka pohárů, že je to pán sporu, pětka holí, by mohlo znamenat, že jste úplně vedle. Podobně karta ovládaná Marzem by mohla být v harmonii se šestou kartou blíženců s milenci. 7. Tyto harmonie je třeba se zevrubně naučit, a to podle četných tabulek uvedených v 777. 8. Jak budete pokračovat, uvidíte, že jste schopni správně rozlišit barvu ve třech případech ze čtyř, a že se objeví jen opravdu pár disharmonických chyb,
Takže v 78 experimentech jste schopni pojmenovat kartu správně alespoň 15x až 20x. 9. Až dosáhnete této úrovně, můžete být připuštěni ke zkoušce a v případě, že obstojíte, budou vám zadána ještě složitější a obtížnější cvičení. Asana, pozice. 1. Musíte se naučit sedět naprosto klidně s každým svalem napjatým po dlouhou dobu. 2. Nesmíte nosit žádné prádlo, které by mohlo bránit pozici v kterémkoliv z těchto experimentů. 3. První pozice. Bůh. Posaďte se do křesla, zvedněte hlavu, záda zpříma, kolena u sebe, ruce na kolenou, oči zavřené. 4. Druhá pozice. Drak. Klekněte si, hýžděmi spočiňte na patách, špičky nohou obrácené dozadu, záda a hlava vzpříma, ruce na stehnech. 5. Třetí pozice. Ibis. Vstaňte, držte levý kotník pravou rukou, volný ukazováček položte na rty. 6. Čtvrtá pozice. Hrom. Sedněte si, patu přitlačte na konečník, pravé chodidlo postavte na špičku tak, aby jeho pata zakrývala falus, ruce položte na kolena, záda a hlava vzpříma. Poznámka autora. Crowley zde opomenul upřesnit své dispozice pro případ, že tuto ásanu cvičí žena. Protože nemám kontakt na žádnou feministickou organizaci, kam bych se mohl obrátit s dotazem ohledně správné formulace, uvádím pouze tolik, že žena zde zaujme polohu analogickou. Konec poznámky. 7. Po dobu, co budete provádět tato cvičení, se vám mohou přihodit různé věci. Je třeba je pečlivě analyzovat a zapsat. 8. Zaznamenejte trvání cviku, stupeň bolesti, je-li nějaká, která je doprovází, stupeň dosažené strnulosti a vše ostatní, co se k těm věcem vztahuje. 9. Až pokročíte do fáze, kdy z talíře až po okraj naplněného vodou a postaveného na hlavu nevylijete ani kapku po dobu 1 hodiny a až nepostřehnete sebemenší chvění některého svalu, až si budete, stručně řečeno, naprosto jisti a vše se bude odehrávat s lehkostí, pak budete připuštěni ke zkoušce a jestliže uspějete, budete poučeni o ještě složitějších a náročnějších praktikách. Pranayama. Regulace dýchání. 1. V klidu si v jedné ze svých oblíbených pozic zacpěte palcem pravé ruky pravou nosní dírku a pomalu a úplně vydechněte levou dírkou po dobu 20 vteřin. Nadechněte se stejnou dírkou během 10 vteřin. Prohoďte si ruce a opakujte druhou dírkou a tak pokračujte po dobu 1 hodiny. 2. Až to pro vás bude snadné, prodlužte dobu na 30 a 15 vteřin. 3. Až to pro vás bude snadné, ale ne dříve, vydechujte po dobu 15 vteřin, dalších 15 vteřin vdechujte a pak zadržte dech na dalších 15 vteřin. 4. Až to budete dělat s naprostou lehkostí a nenuceností po dobu 1 hodiny, vydechujte po dobu 40 vteřin a dalších 20 vteřin vdechujte. 5. Jakmile toho dosáhnete, praktikujte 20-vteřinové vydechování, 10-vteřinové vdechování a na 30 vteřin zadržte dech. Až se v tom zdokonalíte, můžete být připuštěni ke zkoušce a pokud projdete, budete poučeni o složitějších a náročnějších praktikách. 6. Zjistíte, že přítomnost jídla v žaludku, dokonce i v malých množstvích, činí tuto praktiku nadmíru obtížnou. 7. Dávejte pozor, abyste nikdy nepřepjeli své síly.
Především se snažte vyhnout tomu být u konce s dechem, kdybyste vydechovali přerývaně nebo zrychleně. 8. Snažte se dýchat zhluboka, plně a pravidelně. 9. V průběhu těchto praktik se dozajista objeví různé pozoruhodné fenomény. Je třeba je pečlivě analyzovat a zaznamenávat. Dháraná kontrola myšlenek. 1. Uzavřete mysl a koncentrujte se v představě na jediný jednoduchý předmět. Pro tento účel je užitečná pětice tatev, a sice černý ovál, modrý disk, stříbrný srpek, žlutý čtverec, červený trojúhelník. 2. Pokračujte s kombinováním jednoduchých objektů, například černého oválu se žlutým čtvercem a tak dále. 3. Pokračujte jednoduchými pohybujícími se předměty, jako je například kývající se kyvadlo, otáčející se kolo a tak dále. Vyvarujte se představ živých objektů. 4. Pokračujte s kombinováním pohybujících se předmětů, například pístu běhajícího nahoru a dolů s kývajícím se kyvadlem. Vztah mezi těmito dvěma pohyby by se měl různit experiment od experimentu. Nebo dokonce pracujte se systémem setrvačníků či odstředivek s regulátorem otáček. 5. Během těchto praktik musí být mysl naprosto soustředěna na vybraný předmět a do vědomí nesmí vstoupit žádná jiná myšlenka. Pohyb systému musí být pravidelný a harmonický. 6. Pečlivě si všímejte doby trvání experimentů, počtu a povahy vtírajících se myšlenek, tendence objektu odchýlit se od stanoveného pohybu a všech ostatních fenoménů, které se mohou objevit. Vyvarujte se přetažení, je to velmi důležité. 7. Pokračujte s představováním si živých objektů, jako například nějakého muže. Měl by jim být někdo, koho znáte a jehož si vážíte. 8. V přestávkách mezi těmito experimenty se pokuste představit si objekty jiných smyslů a koncentrovat se na ně. Pokuste si například představit chuť čokolády, vůni růží, dotyk sametu, zvuk vodopádu nebo tikot hodinek. 9. Nakonec se snažte uzavřít všechny smysly před dvěmi jakýchkoliv objektů a zabraňte tomu, aby ve vaší mysli vznikly jakékoliv myšlenky. Máte-li pocit, že jste dosáhli úspěchu v těchto praktikách, přihlaste se ke zkoušce a jestliže uspějete, budou vám uloženy ještě složitější a náročnější praktiky. Fyzické hranice. 1. Je zapotřebí, abyste objevili své fyzické hranice. 2. Zjistěte, jak dlouho dokážete vydržet bez jídla a pití, než bude vážně narušena vaše pracovní schopnost. 3. Ověřte si, kolik alkoholu snesete a jaký druh opilosti vás přepadne. 4. Přesvědčte se o tom, jak dlouho dokážete jít bez přestávky nebo tančit, plavat, běžet a tak dále. 5. Ověřte si, jak dlouho vydržíte bez spánku. 6. Otestujte si svoji výdrž na různých gymnastických cvicích, kroužení kužely a tak dále. 7. Vyzkoušejte, jak dlouho dokážete mlčet. 8. Prozkoumejte všechny další schopnosti a vlohy, které vás napadnou. 9. Vše pečlivě a svědomitě zaznamenávejte, neboť podle vašich sil vám bude nakládáno.